Nazdar lidi, chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří pod mým kódem utrácejí V-Bucksy a podporují mě takhle v item shopu. Moc toho vážím. Sam, chci vyzkoušet padat. Tak padnem tam? Ne, padnem sem. A chci hrát kámo tu jmenou sniperku, já jsem zjistil dneska, ona se extrémně rychle přebíjí, ale úplně extrémně, jedno duo sem padá. Yes. Mrtvej, musíš to dát. Hej, skáčem. Welcome back. See you soon. Welcome back. Skáčem. Dobrý, tady je speciální bedna, víš? Ze který padá ta heavy snipa a ty lepší zbraně prostě. Tak to je docela skamas, tyhle. Kámo, to musí být nějak nerfný v duech. Ty lepší zbraně. Jo, tady je nějaký člověk? Jo, počkej, to nás hodí rovnou tam? Aha. Já bych nevím, co to dělal. Je to typek. Tak, to strhnu, no. Doufám, že tam nebudou čekat u tebe. Tak já jdu, nevím. Je dole. Nice. Dostali. Okay. Ty vole, kolik tečka, máš? Maštečka. Mám hodit dvě, to bych měl prikyl. To házej přímo na to. Yes, Patriku, teď už nemusíš dát 6500 bodů, ale jenom 6000, ale i tak je to hard. Oni změnili i trošku bodování, ale jakože to buffly, no, ale nevím, není to jako lehký. Mě zabil bot. Oh shit, here we go again. Jo, jeden dostal 4x za 17. Rybák dostal 4x za 17, nebo 5x, nevím. Jo. Hej, ve vodě! Aha, to byl bot. Už je přede mnou. Mě to otevři zatím. Jo, mám je ti nedaj. Už to jdu otevřít. Kámo, mě zabije bot! Mám dva... Mě zabijou boti, kámo. Tuj! Dává, kámo! Nechápu ty boty. Já jenom nám dávaj dvě. Můžeš zlevat, ne? Máš brutu, my neděláme, ne? Jo. Ty to si zestřizová. Nemá shieldy ta růžová. Ty vole, ten rybák je tady, jo? Vpravo. Rybák. Ona je vlevo, bacha, tady je vlevo, počkej. Počkej, já jí dávám do ruky. Knock. Low úplně. Dují. Mrtvý. Na. Kámo, tak tohle bylo mega close. Letí. Tak to jsme možná mohli sestřelit. Pojďme něco zabrat, třeba tohle chatu. Kapaka koukala snipou. Jedna dostala minus 20. Minus 32. Je puše další tým. Když zabereme tu chatku, tak všimujem. Skoro střed zóny, to když tak zrotujeme a chce. Nebo tamhle barák. To když už tak tu chatku, když už tam, to už skoro jsme. Unlooted. Hlavně v okna. Já replace to hoře. Zda to bude war, zda to bude replace. Co, ten dostan nejde. Je to dost velký.
Tohle jsem toho bych nedával, to je obří prostě trojpatrové. Jak tam máš? Jo, dík. Zůstat, že? To je hrozný, no, mě to klesá. Kolik máš FPSek? 56. Ty vole, 56, what the f? A takhle hrál celou dobu. Tam to bych nedával. To jsi skočil ty do popelnice? Ne. To tady ještě rychle potěžit na... To bude dost třeba, ne? Bude, kámo. Pojď to potěžit rychle se mnou, to bude dost matra. Ty podláhy všechno. 250 matra navíc. Nice, pohoda. No tady to možná můžeme loupedovat, klidně. To máme dost matra, ale... My jsme nejvíc ze všech, že když nám vyjde zvona, tak... To bylo hodně dobrý. Hlavně kámo, kdyby oni pedli k nám, tak... Co myslíte? Tě zničíš, tak ano. Jo. To není hodně. Když někoho poblíž bychom neměli mít ten drop. Jako když nám nevyjde zvona, tak asi vzal ten drop. Jestli mě nevezme do té doby. Jako já mám všechno, ani nic nepotřebuji. Jakoby já mám 3 nejdy, takže mám jeden volnej slot. Tak dám asi přes ten drop, no, tam to je. Baha, tady jdou, jo. Ok, pro ten drop. Tady má sudá si tři. Dávám si bake, vteřinku, dávám si bake. Tady je rotu. Jo. Já si myslím, že můžeme být high. Můžem, no. Můžem, tady nic není. Na tu horu. Když se to nějak lepší stojí. To je být high. Zabijej. Minus 50. Prosím, ať nám vyjde sama, aby hráli to. Všichni mají šíly. Nice! Vyčelit, to totálně nikdy nejde. Nejde, to nejde, to se darou. Jak to bude přesně skvělý, jo. Já jsem mu vidím jak prase. A on je sám, víš. Krek, tady dynamo. Můžu se tady přebrat, nenechám přebrat. Dobrý. Jdou na high. Mám ho. Máš ho? Dobrý. Tady krej. Nice, viděl jsem. Sorry. Grappler jeden. No. Ten grappler minus 60 nemá shieldy. Tam je to zany. Jo. Máš high? Mám. Dám si big a mám 200 matra. Dáme, ty se stavby. Back. Hážu se čtyřky nestavit. Já jsem na hit. No. Do 40 dobílej. Nemá shieldy, je v pytli. GG. Nice. Tuhle hru nám vyhrála zóna, kámo. Vyhrála.